Víra ctí toho, jemuž důvěřuje. Nezačal v nevěře o Božím zaslíbení pochybovat, ale byl posílen ve víře, když vzdal slávu Bohu. Římanům 4:20. Tolik toužím potom, aby byl Bůh oslaven v našem úsilí o svatost a lásku. Pokud však naše úsilí není zmocňováno vírou v jeho zaslíbení, Bůh oslaven není. A Bůh, který se nejplněji zjevil v Ježíši Kristu, ukřižovaném za naše hříchy a vzkříšeném pro naše ospravedlnění, Římanům 4:25, je nejvíce oslaven, když jeho zaslíbení přijímáme s radostnou jistotou, protože za ně bylo zaplaceno krví jeho syna. Bůh je poctěn, když nás pokoří naše slabost a selhání a když spoléháme na jeho budoucí milost. O tom hovoří Římanům 4:20, kde Pavel popisuje Abrahamovu víru. Nezačal v nevěře o Božím zaslíbení pochybovat, ale byl posílen ve víře, když vzdal slávu Bohu. Byl posílen ve víře a vzdal tím Bohu slávu. Víra v Boží zaslíbení ho oslavuje jako dokonale moudrého, silného, dobrého a spolehlivého. Pokud se tedy naučíme, jak žít vírou v zaslíbení Boží budoucí milosti, můžeme sice vykazovat pozoruhodné náboženské výkony, ale ne k Boží slávě. Bůh je oslaven, když moc ke svatosti přichází skrze pokornou víru v budoucí milost. Martin Luther řekl: Víra ctí toho, v něhož věří. Nejzbožnější a nejvyšší úctou, protože ho považuje za pravdivého a důvěryhodného. Bůh, jemuž lidé důvěřují, je oslavován. Velice toužím potom, abychom se naučili, jak svým životem vzdávat Bohu čest. To znamená žít vírou v budoucí milost, což zároveň obnáší bojovat s nevírou, kdykoliv se vynoří.